Vítej ve svém domě, Marino, a pojď dál. Tal vez mi vida sea oscura, o mi amor soñador. Tal vez un televize Prima uvádí Marina. Aunque caiga deprisa en un mundo al revés, de repente y algún día nos volveremos a ver. No sé si estás conmigo o si eres mi enemigo. Yo solo sé. Už tě mám pokrk, převoznice. Nejdřív si dovolíš mě odmítnout a teď ještě budeš roznášet, co nemáš? Já s tebou tak zatočím, že se budeš divit. Jsi blázen, Marino? Ty jsi na ní chtěla chrstnout barvu? Ne, ne, ty jsi mi sem přišel ublížit, nedělej se. Tak tohle se dozví paní Alberta! Ne, Gertrudis, nechoď za ní. Dlužíš mi to už opravdu pěkně dlouho. Od té doby, co schodívala s mámou uklízet ke mně domů, tak si mě, Marino, odmítala. Dovolila jsi, Marino, říct mi ne. Ty, taková chudinka. A odmítla si mě. Teď mi za to za všechno zaplatíš. Matildo, proč ses vrátila? Říkal jsem ti, že máš jet. Vrátila jsem se, protože jsem ta nejpitomnější husa. Protože jsem se o tebe bála. Ale nemá cenu si dělat hlavu s takovým šaškem jako ty. Co se děje, Eliasi? Co jsi chtěl? Abych si myslela, že jsi Superman, co mě přiletěl zachránit? No, Matildo, prosím tě, vysvětlím ti to. Ne, už mi dej pokoj! Matildo. Ne, brácho, ta holka tě už nechce do konce života vidět. To se ti povedlo. My jdeme na to pivo. Já jsem ale idiot. Ricardo, miláčku, kam pak jdeš? Do fitka, vrátím se za chvíli. Já mám totiž pro tebe dáreček. Dárek? A jaký? Koupila jsem ti takový speciální přívěšek. Vezmi si to, holčičko. To je amulet, co jsi ho po mně chtěla, aby sis udržela Ricarda. Musíš mu ho jen pověsit na krk a bude z něho ten nejhodnější beránek a bude se držet u tebe. Moc ti to sluší. Slib mi, že si ho nikdy nesundáš. Čemu za něj vděčím? Nic zatím nehledej. Tvoje žena ti prostě jen chtěla dát dárek. Pěkně mi teď zaplatíš za to svoje pohrdání, převoznice. Okamžitě mě pusť. Nebo řeknu Ricardovi, jak mu chodíš za jeho ženou. Nic Ricardovi neřekneš. A víš proč? Protože já ti teď pěkně zavřu pusu. Pusu zavře Ricardo tobě, až se dozví, co jsi za parchanta. Ano, ano. Ale to ne, protože ty už nikdy nepromluvíš. No tak, necukej se. Gertrudis, co se stalo?
Ale ta špinavá převoznice paní Adriano na mě vylila celou plechovku barvy. Paní Alberto! Paní Alberto! Ricardo se nikdy nedozví, že jsme s Adrianou milenci. Protože já už ti nedám příležitost, aby jsi mu to řekla. Jsi zbabělec. Jo, jo, jo. Julio! Nevěděla jsem, že jsi tady. Přišel jsem navždycky umlčet tuhle převoznici. Chci, abys okamžitě prohledala všechny Marininy věci. Paní Alberto, ale jak bych mohla něco takového udělat? Je to příkaz, pastoro. Chci, abys jí prohledala pokoj do posledního zákoutí a našla ten můj briliantový náhrdelník, rozumělas? Musím dokázat Guillermovi, že je Marina zlodějka. Pak ji bude nucený vyhodit z mého domu. Paní Alberto! No co je? Podívejte se, co... Proč tak křičíš, co se ti stalo? Ta zatracená převoznice už se nebude plíst, do čeho nemá. Věřila jsi, když jsi mi vyhrožovala, že? Je to tak? Ale podívej se na sebe, holčičko. Najednou se karty obrátily. Teď jsi ty v našich rukách. Klid, holčičko, klid. Brunildo! Co to ten vták dělá? Marino! Vem si ho! Sundej ze mě to zvíře! A tak ty mrcho, sundej ze mě toho ptáka! Dej mu to proto! Jen mu dej, ať se naučí, že si s náma nemá zahrávat! Posaď se, Matildo, posaď se, prosím tě. Co tady děláš? Neměla se zrovna v tuto chvíli fotit na tu reklamní kampaň? Potřebuju s tebou mluvit, Guillermo. Mám jednu stížnost. Stížnost? Proč? Někdo se tady k tobě choval špatně, někdo z firmy nebo z produkce? Jsi hlavní modelka, budeš tváří všech našich lodí. Chci, aby se k tobě všichni náležitě chovali. Stříčku. Co je? Co se stalo? No, víš, čekají na tebe s podpisem té smlouvy. Ano, promiň, musím podepsat velmi důležitou smlouvu, ale řekni to všechno Eliasovi, ano? Víš, že je ve firmě moje pravá ruka. Budeš v dobrých rukou. Matildo, chtěl jsem se tě omluvit. Laskavě mi uhni z cesty, Eliasi. Já tě to neprominu. Zaplatil jsi dvěma chlapům, já nevím kolik, aby ti nafingovali můj únos. Chtěl jsi zahrát na superhrdinu. Ale víš co? Ty tedy rozhodně žádný superhrdina nejsi. Jsi leda superidiot. Počkej, já vím, že to nebylo hezké, jenže... Ty se mi hrozně líbíš, chtěl jsem u tebe zabodovat. Byla to blbost, promiň. No, představ si, že ne, neprominu a už se mi prosím tě laskavě nepleť do cesty. Nejsi nic víc než normální děvkas. Šla do pokoje té převoznice a podívejte se, vylila na mě celou plechovku barvy, paní Alberto. No co pak se ta holka zbláznila, nebo co? Asi bude opravdu potřebovat svěrací kazajku. No, jestli na tebe Marina opravdu vylila barvu, tak k tomu musela mít důvod. Je to blázen! Je to divoška! Neumí žít v civilizovaném světě! Tak to už stačí. Takovéhle situace se už nesmí opakovat. Jdu tam. A ty dej pozor, ať mě nezamažeš. Uhni mi, uhni. A ty pojď se mnou, pastoro. Ano, paní. Já ti ještě ukážu, převoznice. Mám je na tebe zase pustit? No to je hrůza, co se ta tady pro boha děje? Nic, Alberto, ne, nic se neděje. Vypadá to tady jako ve chlívě. Převoznice, jak ses opovážila vylít tu barvu na Gertrudis? To on se do mě pustil, jenom jsem se bránila. Byla to nehoda, Marina zakopla a převrhla na ní barvu. Byla to nehoda, věř mi, Alberto. Už nestrpím v tomhle domě žádné skandály. A ty domaluj ten pokoj, jak nejrychleji to zvládneš. A uklid ten nepořádek. Dodělám to hned, jak to půjde.
Já se hned vrátím a pomůžu ti to tu uklidit. Díky, pastoru. Julio? Julio, jdeme. Pojď pryč, prosím tě. No tak pojď, Julio. Takhle to nenechám, převoznice. To teda ne. Tak už pojď. Díky, krásko. Teď ses úžasně předvedla před tím zbabělcem. Zatraceně. Adriano, podej mi vatu a dezinfekci. Ten papouch mě málem skalpoval. Ta zatracená převoznice nás má v hrsti. Jestli Marina promluví, tak nás potopí. Ne, potopí tebe. Říkal jsem, že je mi putna, jestli se Ricardo dozví, že to dítě, co zčekala, bylo moje. Nebuď idiot, Julio. Ty mě nesmíš potopit. Nemůžeš mě přece zradit. Naprosto nejdůležitější teď je, aby navždycky zmizela. Ta ženská je nebezpečná pro nás, pro oba. Postarám se, aby zmizela. Ne proto, abych tě zachránil. Čemu se divíš? Kdybys mi před pár dny nedala ty peníze, tak bych to Ricardovi všechno řekl. Ten papouch brzy skončí v hrnci. A Marina, ta už nikdy neuvidí vycházet sluníčko. Na to vem jet. Ahoj, Lauro. Ahoj, Ricardo. Kde je strýc Guillermo? Hned se vrátí. Dobře, počkám ven. Ricardo? Jak vám to klape doma? Jak nám to klape doma? Ano. A pořád stejně. Čím dál hůř. Adrianu rozčílí jakákoliv maličkost. Zhoršuje se to od té doby, co potratila. Proto chci mluvit s Guillermem. Myslím, že bude nejlepší, když odjedu do Acapulca. Asi tak na půl roku, než se to všechno uklidní. Promiň, že ti to říkám, Ricardo, ale tvoje manželství... Ano, já vím. Byl to omyl. Nikdy jsem si ji nechtěl vzít. Byl to matčin požadavek. A ty dva roky našeho manželství byly v mém životě peklo. Adriana je povrchní. Je to hysterka a manipulátorka. Chce jediné, abych ji ve všem poslouchal. Já uznávám, že si za to všechno můžu sám. Protože jsem souhlasil, že si ji vezmu. A možná, že bys byl mnohem šťastnější, kdyby jsi vzal jinou. Ricardo. Strýčku. Nevěděl jsem, že jsi tady. Ano. Přišel jsem za tebou, protože mě napadlo, že bych mohl na nějaký čas odjet pryč. Odjet pryč? Kdy už začneš být zodpovědný, Ricardo, ha? Kdy už ti konečně dojde, že jsi zralý muž? Kdy už si uvědomíš, že musíš pracovat jako tvůj bratr Elias, jako já, ha? Omluvte mě. Co pak se chceš celý život nechat vydržovat? Takový příklad mě. Chceš dát svým dětem? Ne, strýčku, ono to, ale... Ne, Ricardo, tohle všechno musí skončit. Musíš pracovat. Vydělat si vlastní prací na chleba. Ricardo, všichni jsme si v mládí prožili to rebelské období, ale všechno má své hranice. A ty už je překračuješ. Ne, žádná cesta, Ricardo. Chceš odjet? Tak prosím. Ale já ti na to sebou nedám ani pětík. Rozumíš? Ano, strýčku, já chápu, že... Ne, evidentně nechápeš vůbec nic. Buď začneš okamžitě pracovat ve firmě, anebo odejdeš z mého domu i s manželkou. Protože já už tě nemíním podporovat. Snad si to už pochopil. Bude to tady moc hezký, pastoro? Ano, tahle barva je moc hezká, ano. Víš, co mě napadlo? Že požádám pana Guillerma o práci. Nemůžu tu přece jen tak sedět a nic nedělat. Vždyť už ti ale řekl, že nemusíš pracovat. Poslechni ho, proč mu chceš oponovat? Přece nejsem nějaká slečinka, aby mě musel vydržovat. Od malička jsem zvyklá pracovat. No a co když třeba jsi slečinka a ani o tom nevíš? No jo, bohatá, jasně. Já jsem holka z přístavu. Převoznice, jak mi říkají. Ale víš co? Jsem pyšná na to, že jsem kdo jsem, pastoru. To zas jo. Víš, Marino, poslyš, ty se budeš muset změnit.
Musíš se naučit správně mluvit, naučit se dobrým způsobům u stolu a upravit se a začít s muži koketovat. K čemu mi to bude dobrý? No, třeba k tomu, aby ses našla nějakého muže. Ty jsi moc hezká a už máš léta navdávání. Já a vdavky. Teď nemám ani kluka, pastoro. Poslouchej, řekni mi, to se ti žádný hoch nelíbí. Jo, dobře. No jo, to víš, že se mi některý líbí. Ale bohužel, jo. Jeden kluk mi pěkně motá hlavu. No. Ale já vím, že tenhle není pro mě. No, vidím, že rejdařství ještě zvýšilo zisky, je to tak? Evidentně patří k nejdůležitějším rejdařstvím na světě, což je podle mě perfektní. Hrozně ráda si čtu informace o ziscích. Aspoň se vždycky ujistím, že milionů, které jednou zdědí moje děti, pořád přibývá a přibývá. Peníze ale nejsou všechno, paní Alberto. A, drahoušku, já jsem obchodnice. A obchody jsou na to, aby vydělávali peníze. I když už nejsem tak aktivní, moc ráda vidím, jak se ty naše peníze množí. A víš co? Myslím, že to začnu víc kontrolovat. Asi sem začnu chodit na kontrolu každý den. Pan Guillermo se stará o všechno spojené s loděnicí. Myslím, že byste měla udělat něco pro to, aby byl Ricardo šťastný v manželství. Promiň, ale není to od tebe impertinentní, že takhle se mnou mluvíš? Manželské soužití Ricarda a Adrianity je perfektní. Promiňte, paní Alberto, jen jsem... Kromě toho, řeknu ti jedno, i kdyby měli nějaký problém mezi sebou, nevím, proč bych se do toho míchala. Svoje problémy si přece můžou vyřešit jen oni sami. A byla bych ti vděčná, zlatíčko, kdyby ses nepletla do věcí, do kterých ti nic není, protože tohle jsou rodinné záležitosti a ty tu jen pracuješ. Ahoj, mami. Ahoj, drahoušku, jak se máš? Jak ti to jde? Laurita mi říkala, že jsi tady. Ano. Co pak je, broučku, jak se to tváříš? Někdo ti vynadal? Co se stalo? Ne, strýc Guillermo mi jen řekl pár věcí, co jsem potřeboval slyšet. Tak zatím, mami. Ahoj, chlapče. Omluvte. Ahoj, Ricardo. A pozdravuj Adrianitu. Dále? Můžu? Ano, jistě, pojď dál, prosím. Posaď se, prosím. Vy jste se s Ricardem pohádali? Ano, řekl jsem mu, co si zasloužil. Dal jsem mu ultimátum. Buď se naučí zodpovědnosti a začne tu pracovat jako jeho bratr Elias, nebo i s manželkou odejdou z našeho domu. Ty jsi Ricarda nikdy neměl rád, jasně. Protože to není syn tvého zemřelého bratra a není to tedy tvoje krev. Alberto, nezačínej s tím už zase, ano. Nevím, proč bych měl Ricarda finančně podporovat. Sama víš, že to není správné. Proč si ho nutila, aby si vzal Adrianu? Přece, aby se usadil, ne? Myslíš si, co chceš, Alberto. Ale buď tady Ricardo začne okamžitě pracovat, nebo dokončí studia, to je jedno, anebo ať jde z domu. Místo toho, aby si schladil žáhu na mém synovi, co kdyby ses raději pokusil skrotit tu čůzu z přístavu? Alberto, nech už moji neteř na pokoji. Máš plnou pusu toho, že je to neteř. Ale pro dobro rodiny Alarcon Moralesových doufám, že se nikdy nikdo nedozví, že ta holka je nemanželská dcera mého muže. To si piš, že se to lidé dozvědí. Jsem rozhodnutý dát legálně Maríně příjmení, které si zaslouží. Ať chceš nebo ne, oficiálně bude patřit k rodině Alarconových. To je pro mě hrozné ponížení. Dovedeš si představit, jak se o nás začnou roznášet klepy? Všichni se budou bavit tím, že se mnou žije levoboček mého manžela. Alberto, prosím tě. Dneska už jsou tyhle hlouposti o sociálních třídách dávno z módy. Poslechni mě, Guillermo. Bude lepší, když tu holku pošleš někam daleko, třeba do Acapulca, kupí třeba byt někde v Evropě, ve Spojených státech, někde, kde ji s námi nikdo nebude spojovat. Ona
Jméno Alarkonových jenom pošpiní, vždyť je to zlodějka. Alberto, Marina není žádná zlodějka. Buď tak hodný a netvrď, co nevíš, Guillermo. Můj náhrdelník z diamanty z něčeho nic čirou náhodou zmizel. A všechno ukazuje na Marinu. Všechno ukazuje na Marinu, protože ty to tak chceš. A víš co? Už o tom nechci mluvit. Marina bude mít v mém domě takové místo, které jí právem náleží. Řeknu ti, že děláš obrovskou chybu. Pořád nechceš pochopit, že se ta holka narodila jen na to, aby sbírala odpadky. Protože je sama odpad. Admo motes moneki in cichu i senaki. Ricardo. Ricardo. Admo motes moneki. Lazaro, už jsem dala Ricardovi ten amulet od tebe. Je nezbytné, aby fungoval. Ten amulet musí z Ricarda udělat hodného beránka. Musí zajistit, že mě neopustí. I kdyby zjistil, že jsem ho podvedla. Neboj se, holčičko. Temné síly mých svatých ti určitě pomůžou. Můžu dál? No jistě, že. Poslouchej, ten pokoj vypadá dobře. Super, co? Jo. Vždycky jsem chtěla růžový pokoj. Jako princezna. Aspoň něco dělám, když maluju. Když tady jen tak sedím a nic nedělám, tak se hrozně nudím. Dokonce jsem chtěla poprosit pana Guillerma o práci. Ty chceš pracovat v loděnici? A co chceš dělat? To nevím. Můžu třeba čistit lodě. Marino, ale to je práce pro chlapy. No co, já se nebojím žádný práce. Aby nikdo neroznášel, že se nechávám vydržovat. Marino, nevíš, jak moc tě obdivuju. A víš co? Neposlouchej, co říkají ostatní. Ty se tady můžeš chovat jako majitelka a paní domu, jasné? Majitelka a paní domu? Ano. Vždyť mě tady nechávají jenom ze soucitu. Je to tak, ne? Ne, takhle to nesmíš brát, to ne. A nenech se nikým ponižovat. Kromě toho chci, abys věděla, že já budu vždy stát na tvojí straně, proti komukoli. Nedovolím, aby ti někdo ublížil. No. Tak zatím. Ahoj. Ahoj. Marina je zamilovaná. Zmlkni, kdyby tě slyšela. Zamilovaná. Barakuda. Vyrvala by ti všechno peří. Ale je fakt, že... Je fakt, že jsem zamilovaná do Ricarda. Jsem zamilovaná do Ricarda. Zamilovaná. Gertrudis, Lazaro, pojďte se mnou, prosím vás. Chci s vámi mluvit o samotě. Zavřete dveře. Ano. Sedněte si. Ano. Sedněte si, prosím vás. Ano. K vašim službám, paní. Je evidentní, že je téměř nemožné vyhotit z tohoto domu neteř pana Guillerma, že? No dobře. Rozhodně se ale nemíním s tím bastardem smířit. Takže chci, abyste mi obě pomohli strpčit jí život. Můžu s vámi počítat? Ano. Ano, se mnou taky. Děkuji. Uděláme té špinavé převoznici ze života peklo. Tá. Hele, jak se mi to pěkně povedlo, Brunhildo. Můžu dál, Marino? Co tomu říkáš? Oh, to je skutečně moc hezké. Jo, a máš telefon. Díky. Halo? Ahoj, Marino, tady Laura, jak se máš? Co pak, Lauro?
Chtěla jsem tě k nám pozvat na večeři. No to je super, děkuju. Chci tě seznámit s Danielem. Je to můj bývalý přítel, vrátil se do Acapulca. Fajn, tak se uvidíme v 8. Adriano? Ano? Adriano, můžeš se zeptat Gertrudis, jestli už mi vyžehlila tu košili? Ano, lásko, zeptám se. Děkuji. Julio? Julio, tady Adriana. Okolnosti dneska hrají pro nás. Marina je na dnešní večer pozvaná na večeři. To bude velmi vhodná chvíle pro její únos. Bude mi opravdu potěšením nechat tu převoznici zmizet. Takže strýc Guillermo ti dal ultimátum? Ano, a má pravdu. Jen jsem rozhazoval jeho peníze, cestoval, měnil auta každého půl roku. Je na čase, abych začal brát život vážně. No? Chci dokončit studia. Dodělat si školu. Sakra. Co ta změna? Nebudeš tomu věřit. Může za to tvoje nevlastní sestra. Marina? Ano. Ta holka může mít všechno a přesto trvá na tom, že bude pracovat. Vydělávat si na chleba a já... Vedl si trochu život povaleče, ale byl to pro tebe způsob, jak uniknout z toho tvého trýznivého a nezdravého manželství. Každý Adrian je to nesnese. Třeba by mě změnilo to naše dítě. Ale to už se bohužel nenarodí. Nedělej si s tím starosti. Jsi ještě mladý. Budeš mít spoustu dětí. Ne, Eliasi. To by mě ještě víc připoutalo k Adrianě. A já už chci s tou fraškou skončit. Brácho, já ji nemiluju. Já vím, že to neomlouvá, jak jsem se k ní choval. Vím, že jsem se k ní zachoval dost špatně. Bral jsem naše manželství nezodpovědně. Ale už nechci, aby kvůli mě trpěla. A ani já... Nechci trpět v manželství s ženou, kterou nemiluju. Ale pozor, máma bude hrozně vyvádět, pokud se budeš chtít rozvést. Ano, ale já už nemůžu žít s Adrianou. Adriana je naprosto nepředvídatelná, nezralá, chce mít všechno pod kontrolou. Dobře. Rozchod je pro vás určitě lepší, než se trvávat v tomto chorobném vztahu. Eliasi, přiznávám, že jsem zoufalý. Jsem unavený, mám toho všeho dost. Cítím se tak zahořkle. Brácho, to přejde, až se zase zamiluješ. Ahoj, Marina. Ahoj, brášku, jak se máš? Dobře, ale sluší ti to, někam jdeš? Díky, mám jít na večeři. Tak se jdu zeptat pana Guillerma. Řekne ti, ať jdeš. Marino, chtěl jsem ti jenom říct, že já jsem na tvojí straně. Jsem tvůj bráška, můžeš mi věřit a počítat se mnou. Díky, bráško. A víš, nad čím jsem uvažoval? Řeknu strýci Guillermovi, aby ti sehnal učitelku, aby tě naučila něco z umění, dějin, kultury. Aby tě naučila, jak máš konverzovat na recepci, na gala večeři. Co ty na to? Chtěla by ses něco naučit? No jasně, moc ráda. Ale já jsem na učení tupec. Ne. Všichni jsou schopni se něco naučit. Tupci neexistují. Třeba já tě můžu naučit, co umím. Jestli chceš, budu tě dělat Pygmaliona. Koho? Pygmaliona. Je to umělec, sochař, co udělal nádhernou sochu, do které se nakonec zamiloval. Já se do tebe nemíním zamilovat, jsme sourozenci. No jasně. A ďábel jí dal život, ale nedal jí srdce. A jak obživla? Strápení. Takže ty mě budeš trápit jako ten Pygmalelo? Ne, Pygmalion. Ne, nebudu tě trápit. Budeš jenom taková hliněná hmota, která pod mýma rukama jakoby zázrakem obživne. Stane se z tebe ta nejfajnovější holka v Acapulco. Co říkáš? No a takže až budu tak fajnová, tak budu mít kupu nápadníků a tak? Všichni tě budou milovat.
Já myslím, ano. Že... Všichni. I já. Ne, ty jsi ženatý. Marino, přijdeš pozdě na tu večeři. Jak tam jedeš? Chytnu si taxíka. Ne, může tě tam zavést řidič. Nebo jestli máš řidičák, vezmi si mé auto. Řidičák mám, ale nerada bych ti to nabourala. Ne, nenabouráš, tím jsem si jistý. Tak už běž, řeknu strýci Guillermovi, že jsi šla ven. Hele, a mám zmáčknout tohle nebo tohle? Tohle? A jednou, jo? Jednou. Dobře. No, tak já jedu. Díky, brášku. Ano. Ahoj. Hezky se bav. Díky. Sestřička je hezká. Hezká? Je nádherná. To by bylo naprosto super, kdyby jel Ricardo se mnou. Vidíš, že až Marínu poznáš, bude se ti líbit. To je kamarádka z loděnice? Ne, Marína tady bydlela v téhle čtvrti. Ano, aha. Před týdnem se přestěhovala, chudinka. Zároveň tehdy schořel dům a umřela máma, zradilo jí srdce. Cože? Přísahám. Jenže Marína je velká bojovnice, velmi pracovitá. Vydělávala si na živobytí tím, že vozila turisty ve vypůjčeném člunu a někdy taky pomáhala matce uklízet byty. Půjdeš ty nebo já? Já jdu, to bude Marína. Podle toho, co říkáš, to bude hodná holka. Jo, je to moc hodná holka. Bydlí teď u mého šéfa, pana Guillerma. On se o ní postaral. Aha. Dobrý večer. Ahoj. Jdu včas? Jo, naprosto. Marina nepřišla. Jo, Danieli, tohle je Papalot, další kamarád z naší čtvrti. Ahoj, těší mě. Napodobně. A taky velký ctitel Maríny. Ale no tak. A takhle je to. Poslyš, Papalote, a co teda? Marina už ti řekla ano? Jo? Ne, zatím ne. Ale nestrácím naději. A dobře děláš. Člověk nikdy nesmí ztratit naději, že získá milovanou ženu. Třeba já jsem se vrátil do Acapulca po dlouhé době. A jen kvůli Lauře. A nepovolím, dokud ji nepřesvědčím, aby se stala mou ženou. Tentokrát už mi neutečeš, Marino. Tentokrát budeš moje. Kam mě vezeš? Překvapení. Zastav, já chci vystoupit. No, tak to teda nepůjde. Okamžitě zastav. Pusť sakra ten volant, pusť ho! Zastav! Ty jsi blázen! Aniž bys chtěl, tak si mi dnes večer přinesl jednu z nejlepších zpráv mého života. To je ale klid, když s námi ta převoznice nebude dnes večeřet. A na zdraví, díky. Mami, prosím tě. Ta holka ti nic špatného neudělala. A nezapomeň, že je to moje sestra. Tvoje nevlastní sestra. A požádám tě o laskavost. Přestaň to prezentovat s takovou pýchou, protože to není nic na chlubení, je to ostuda. Elias chce Maríně dělat Pygmaliona. A švagře, prosím tě. Co tu buranku chceš učit? Všechno švagrová. Vyprávěl jsem ji o Pygmalionovi a nadchlo ji to. A hlavně, když jsem řekl, že bude sochou, které vdechnu život. Bude to socha z bláta. Ten tvůj vtip není hezký, a? Ricardo, přestaň se laskavě té převoznice zastávat. Ano, je to neomalená buranka. Víš, co dnes udělala? Slila Gertrudis od hlavy až k patě barvou. I když Adriana tvrdila, že to byla nehoda, já o tom silně pochybuji, Adriany, to pochybuji Adriano, o tom.
ty ses zastala Maríny. Vy dva a pan Guillermo byste už měli té holce přestat tleskat za ty její vtipy. Nejsou směšné, je to nevychovanec. Eliasi? Eliasi, tady jsi. Už ti pěknou dobu volám na mobil. Máš ho vypnutý, nebo co? Ne, asi mi došla baterka. Proč? Co se děje? No, našel jsem tvoje auto opuštěné několik bloků odtud. Myslel jsem si, že se ti něco stalo. To není možné. Proč by to nebylo ne, možné? Co Elias se totiž půjčil svoje auto Maríně. Aha. A jestli někde stojí a jestli je opuštěné, tak se jí něco stalo. Pust ten volant, zabijeme se! Pust ho! Pust ten volant! No tak, Julio, ty idiote, zvedni to! Marina má zpoždění. No jo, to má, ale ona chodí vždycky včas. Třeba nemohla přijít. Ale to by snad zavolala, nebo ne? Ano, máš pravdu. Raději zavolám k panu Guillermovi, třeba o ní někdo něco ví. Paní Alberto? Ano, promiňte, že ruším, tady Laura. Je doma Marina, měla přijet na večeři. Prosím. Jste si jistá? Ano. Ano, ano, jistě. Děkuji, paní Alberto. Stalo se Maríně něco? Vypadá to, že Marína byla unesena. Cože? Ale to není možný. Musíme k ním zajet a zjistit, co a jak. Ano, zajedeme tam. Pojedu s vámi. Ne, ne, zůstaň tady s Luciou. Určitě tam budou všichni hrozně nervózní a nebylo by dobré, kdyby nás tam přijelo tolik. Tak, jdu si pro tašku. A nezapomeňte nám zavolat, prosím vás. Jasně. Ano, zavolám ti, Lucio. Jedeme, papalote, dělej. Zatracení. Marino! Jenom doufám, že se Maríně nic špatného nestalo. Něco nového o Maríně? Ne, nic. Dobrý večer, pojďte dobrý dál. Večer, pastoro. Dobrý večer, paní Alberto. Adriano? Dobrý večer. Nevíte něco o Maríně? Ne, nevíme. A pan Guillermo ví o tom, co se stalo? Nikdy by mě nenapadlo, že se budeš tolik starat o to, co se děje s Marínou. Znáš ji dobře a dlouho? To ano, paní Alberto. Marína a já jsme spolu žili 10 let ve stejné čtvrti, jsme skoro jako sestry. A kdo pak je tenhle chlapec? Říkají mi papaloté, paní. A taky jsem Marínin přítel. Mám ji opravdu moc rád a bojím se, aby se jí něco nestalo. Dobře. Takže buď tak hodný a počkej v kuchyni. Pastoro, prosím tě, zaveď ho do kuchyně. Ano, pojď se mnou, chlapče. Běž do kuchyně. Jak si přejete, paní. Promiňte. Už se potvrdilo, že to s Marínou není únos? Ne, zatím se nic nepotvrdilo. Marino? No tak vylez, Marinito. Není ti to nic platný, stejně tě najdu. Marino? Proč se přede mnou schováváš? Proč?
Marino. Abych si půjčit telefon, chci se zeptat pana Guillerma, jestli o Maríně něco neví. Ale jistě, zavolejte si, prosím. Děkuji. Ah, pane Guillermo, dobře, že jste tady. Víte něco o Maríně? Je něco nového? Ne, nic. Už jsme to ohlásili na policii. Víte, je mi líto, že to musím říct, ale je evidentní, že byla Marína unesena. Ale kdo by ji chtěl unést a proč? To já nevím, ale někdo asi zjistil, že je to moje neteř a určitě po mně budou chtít peníze. Marína je vaše neteř? Málem si mi utekla. Ale konečně ti mám pro sebe. Kde to jsem? V domě na pláži. Tady tě nikdo nenajde. Co mi chceš udělat? Budu na tebe hodný. Dám ti všechnu svoji lásku, kterou si tak dlouho odmítala. Já tvou lásku nechci. Neboj se, já ti nechci ublížit. Tak mě nech ty svičáku odejít. Ne, to ne, Marino. Ty nemůžeš odejít. Proč ne? Podívej, ty moc dobře víš, že tě už dávno chci. Už mě unavuje ti to... pořád opakovat. Jediné, čeho jsem dosáhl, byly urážky a opovržení. Ale dnes večer, Marino, dnes večer budeš moje. Jenom moje. Cený záznamník. Julio, přestaň blbnout. Až si poslechneš moji zprávu, tak mi prosím tě zavolej. Musím vědět, co je s Marínou. Můžu vědět, koho se to vyptáváš na Marínu? V českém znění hráli Zuzana Ščerbová, Jiří Valůšek, Silva Talpová, Tereza Grossmanová, Eva Novotná, Lucie Zedníčková, Jan Kolařík, Ivana Milbachová, Tomáš Sager, Petr Štěpán, Jana Čtvrtecká, Eva Marešová, David Kaloč, Aranka Lapešová, Olga Hegerová, Vladimír Krátký, Ladislav Běhůnek a další. České znění připravili překlad Ivana Hudcová, dialogy Jan Fiala, zvuk Michal Zatloukal, produkce Anna Friedmanová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Lucie Donátová, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Daniel Dítě. Ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2011. Nos volveremos a ver.